Ahoj, já jsem Mel, je mi 18 let, jsem z Karlových Varů a studuju konzervatoř v Teplicích. Ke zpívání jsem se dostala, protože moje maminka taky zpívá, sestra taky zpívá, takže mě k tomu nějak od malička všichni vedli. Na zpívání mě nejvíc baví to, že člověk dokáže vyjádřit všelaký pocity, který zrovna cítí a dokáže se strašně moc uvolnit. Hudební vzory. Tak musím říct, že nemám jako asi konkrétní jména, ale ráda poslouchám černošskou hudbu, černošský gospely, pop soul. Aqua Babe jsem chtěla zkusit z důvodu, že si myslím, že mi to dá strašně velkou zkušenost. Tak nejzajímavější byly asi ty okamžiky natáčecí, když jsme byli fakt všichni úplně vyřízený, ale i přesto jsme byli takový prý. Nejvíc, co mě bavilo? Já musím říct, že mě bavilo všechno. Tak holky jsou strašně super, je s nima strašná sranda. I když už fakt někdy jsme vůbec nemohli, tak i přesto jsme se dokázali rozesmát a pokračovat ve všem, co jsme měli dělat. Tak já jsem se chtěla od malečka živit jako zpěvačka, tak myslím, že to furt pokračuje. Tak ve volném čase se nejvíc snažím odpočívat. Tím pádem koukám na filmy, nebo ležím. Mám strašně ráda procházky v přírodě, takže se snažím co nejvíc chodit ven. A nejvíc času, který trávím, je s mojí sestrou a s jejími dětmi. Doufám, že Aqua Babes bude pokračovat i dál jako nějaká pěvecká holčičí skupina, tak jak to pokračoval u minulých holek.